Vítám vás u další série naší Syngenta Akademie, ve které se budeme věnovat problematice jarních ječmenů. Naším vzácným hostem je pan Tomáš Raška, agronom zemědělské společnosti Unčovice. Pan Raška nás provede všemi díly Syngenta Akademie a podělí se s námi o své bohaté zkušenosti s pěstováním sladovnických ječmenů. Nacházíme se na Olomoucku v centru Hané v zemědělském družstvu Unčovice. V rostlinné výrobě na 6,5 tisících hektarech se zabýváme pěstováním pšenice, ozimé, jarního ječmene, řepky ozimé, cukrovky, kukuřice a dalších plodin. Základními předpoklady pro vysoký výnos a kvalitu sladovnického ječmene v naší společnosti je výběr správné odrůdy, výběr pozemků a předplodiny pro sladovnický ječmen v návaznosti na požadavky sladoven. Obvykle zakládáme porosty jarního sladovnického ječmene po cukrové řepě a po kukuřici. Posklizňovými zbytky po cukrové řepě i kukuřici, ať už je pěstovaná na zrno nebo na siláž, si dokážeme poradit díky technice, kterou máme, celkem bez problémů, kdy se snažíme co nejhlouběji zapravit do celého profilu obhospodařované půdy. Výběr osiva je podmíněn tím, co sladovny a pivovary chtějí sladovat. V našem případě je to Bojos, Laudis 550, Overture a nově začínáme pěstovat LG Tosku. Na této lokalitě zrovna vyséváme odrůdu Laudis 550, který je samozřejmě mořen, tak jak moříme veškerá osiva z důvodu ochrany proti chorobám. Tak jak nám moření přináší lepší výsledky při pěstování jarního ječmene v ohledu na ochranu rostlin proti chorobám přenosných půdou a osivem, tak už dlouhodobě používáme mořidlové Brands Gold. Co se týká půdy, snažíme se o půdu v našich podmínkách dobře starat, aby v ní byl život, což nám dokazuje třeba zrovna tahle žížala, kterou jsme vyrejpli. A tady z pohledu vláhy v půdě si můžeme říct, že v této chvíli je vláhy pro začínající vegetaci v celku dostatek. Z pohledu vláhy, i když se nacházíme v srdci Hané, tak se snažíme hospodařit s vláhou, a s tím souvisí to, že se na jaře snažíme provádět co nejméně přejezdů po pozemku, snažíme se ho nachystat do co nejlepší kondice, aby těch přejezdů bylo opravdu málo a tou vlahou jsme nějak moc neplejtvali. Z důvodu vláhy taky zkoušíme už podzimní výsevy jarního ječmene, který jsme vyseli v loňském roce někdy v půlce listopadu asi 70 hektarů, takže výsledky uvidíme v létě. Mou radou agronomům by bylo to, aby se toho v žádném případě nebáli. A z těch praktických věcí hlavně ječmen na jaře nezamazat, nezadusit, protože má fakt rád vzduch, což nepřipadá v úvahu žádný válení a takovýhle operace. A pak nepřehnojit dusíkem a udržet ho zdravý až do konce vegetace. Mou filozofii v zemědělství je, že to většinou není o žádné velké vědě, ale je to většinou o vodě. A nějakým motem hlavně se z toho neposadit na zadek. Příště se sejdeme v porostech ječmene jarního v období sloupkování. Probereme hnojení, regulaci a ochranu. Těším se na viděnou.